Ahoj lidi, jak jsem vám posledně sliboval, dneska se podíváme do Lidic. Pán na parkovišti mě upozornil, že sem kola nesmějí. Je tady ale kolostav hned u muzea, kde si můžete kolo odstavit a zamknout. Je tady také placené parkoviště, opět do popisku pod video vám dám odkazy na jednotlivá místa. Zajímavou věcí je tato tabule, kterou můžete vidět za mnou. Ona je taková poloprůhledná, je tam silueta domu, jak Lidice vypadaly v roce 1939. Dokonce si můžete 3D brýle pro ještě intenzivnější dojem zapůjčit v recepci muzea. Za mnou můžete vidět památník 82 lidických dětí, které byly zavražděny v koncentračním táboře nacisty. Autorem tohoto sousoší je Marie Uchytilová. Její dílo už jsme jednou viděli, tenkrát, když jsme jeli do Babiččina údolí. Socha Barunky stojí v České Skalici před muzeem Boženy Němcové. Marie Uchytilová začala bez objednávky na vlastní popud zpracovávat sousoší v 60. letech minulého století. První sochy zde byly instalovány v roce 1995, poslední pak v roce 2000, 30 let po zahájení prací a 11 let po smrti autorky.
Pietní místo Lidice je 11. zastávka na mé cestě z Českého Krumlova nahoru Říp. Na této cestě jsem se zastavil na místech, které mají historickou hodnotu a tím i atmosféru. Ať už to byly keltské pohřebiště na Malém Blaníku, anebo místa, kde pobýval sám král Karel IV. Lidice jsou ale jiné. Je tady klid, ale zároveň jde cítit bolest, kterou tohle místo muselo prožít. Nikdy bychom neměli zapomenout, co se tady stalo. Pokud budete mít možnost, jděte se podívat do Lidic.